jsme prostě ještě v zemi, kde se vyplatí věci opravovat. Což mě přijde úplně fantastický, protože se s nima neplejtvá. Jsme v centru Svídadu a je tady moc hezký muzeum. A kocháme se západem, který už zapadl. Snažíme se být nenápadný. Tady si každá generace zvětšila pyramidu o další vrstvu. Celýho Ciudadu bylo nejostřejší metro.